Ahoj děti, pojďme se dnes podívat na stranu 19, která je nedepsaná B3 a začneme úvodním prvním cvičením. Vidím zde dost dlouhé zadání, zvládnete to? Já si myslím, že ano, já vám věřím. Tak chviličku počkám, ano, samostatně. Přečetli jste, přečti. Udvoř otázky a odpovědi. Zakresli na osu a napiš větší, menší, rovná se. Tak když budeme zapisovat větší, menší, rovná se, kam to budeme zapisovat? Jo, tady dolů. Aha, takže my budeme porovnávat Ivan Jára, Pavel Šimon, Šimon Ivan. Jo, ale kolik a co máme porovnávat, tak to se dozvíme tady v té části, kterou si přečteme. Tak jdeme číst. Jára má na pomlásce čtyři mašle, že tomu říkáte jinak, no u nás se tomu říká pomláska, tak tomu říkejte tak, jak tomu říkáte u vás v kraji. Pavel má na pomlásce 12 mašlí, Šimon má na pomlásce 12 mašlí, Ivan má na pomlásce 14 mašlí. Takže tady jsem se dozvěděl, kolik mašlí mají ti kluci na pomláskách, a teď budeme porovnávat. Ivan Jára. Otázka. Kdo má více? Kdo má méně mašlí na té pomlásce? Budeme získávat informace. Takže nejdříve o Ivanovi. Vyhledám Ivana. Kolik pak máš na pomlásce mašlí? 14. A teďka pozor kresli nebo zakresli na osu 14. Takže tady je osa, kde je 14, tam si to obtáhnu. Já jsem si vzal pastelku červenou a teďka si vezmu ještě pravítko. Tak, hezky přiskočilo. Hodný pravítko. Malinko ho ještě přitáhneme k té ose. No a Vyznačíme sloupec. 14. Tak. Tady mi ještě kousíček chybí. Bezva, pravítko. Dáme dál. Takže Ivana jsme vyhledali. Změníme si barvičku. A máme porovnávat s Járou. Tak Jára. Kde pak je Jára? Jára je tady. A má čtyři mašle. Takže nad Járou je osa. U čtyřky čárka tu obtáhnu, čtyřku, abych lépe viděl. Zakroužkuju, přitáhnu si pravítko a od čtyřky k nule vyznačím ten sloupec. Tak, takže Ivan 14 mašlí, Jára 4 mašlé, tak, kdo má více, kdo má méně? No to vidím jasně na první pohled, že 14 je více než 4 a odpovídám, Ivan má na pomlásce více mašlí než Jára, také můžu říct, že Jára má méně mašlí než Ivan. To bylo na ukázku a já si myslím, že ty další dvě porovnávání už byste mohli zvládnout sami, ano? Tak podle zadání, dobře, výborně. Přerušte si video a za chvíli to dořešíme. Tak fajn, tak dál jste porovnávali Pavla a Šimona. Ptali jste se nejdříve, kdo má více, kdo má méně. No a vyhledávali jste údaje Pavel. Ten má na pomlásce 12 mašlí. A Šimon také 12 mašlí. Vyznačili jste si to na ose, takže 12. A obtáhli jste, a tentokrát to dělám jenom černě, jako kdyby to bylo jenom tuškou, také je to možnost. A Šimon, hele, také 12, takže kdo má více? Kdo má méně, mašlí na pomlásce. Hm, ani jeden, ani druhý. Prostě mají, vidíte, stejně. Takže Pavel i Šimon mají stejný počet mašlí na svých pomláskách. Tady je ještě jednou Šimon, takže to už vím, že má 12. Ale k Ivanovi se musím vrátit. Jo, a ten má 14. Takže zaneseme na osu. 12. 14. Pardon. Obtáhneme. Tak, jedno. A teďka ještě druhé. No a teď už vidím, že 12 je méně než 14 a mohu odpovídat, že Šimon má méně mašlí na pomlásce než Ivan, nebo Ivan má více mašlí na pomlásce než Šimon. Tak, vy jste to vyřešili také, my se ještě podíváme na to řešení. Tady je to zase jinak barevně udělané, ale dospěli jsme k úplně stejným řešením. Tak, co práce s pravítkem? Trošku problematická, nevadí. Proto začínáme s tím pravítkem tak brzo, abyste se s tím naučili zacházet. A porovnávání, já si myslím, že levou zadní.